Na rádiu Zelená hora z Dendovy hádanky. Ahoj, já jsem Zdenda, vymýšlím vlastní hádanky, těším se na vaše komentáře a hádanka pro dnešní den je, která domácí práce v sobě ukývá pocit pohody. To byla hádanka pro dnešní den a za týden naslyšenou nebo nahádanou. Své tipy nám pište do statusu na Facebooku. Na rádiu Zelená hora z Dendovy hádanky.